Před budovou gymnázia jsme se ptali studentů, jakou školu si volí pro své budoucí studium. Ahoj, mohla bych se vás na něco zeptat? Určitě. Vy letos maturujete? No snad se mi to povede. A jakou školu jsi zvolil pro své budoucí studium a proč? No, upřímně, já hodně obdivuju našeho zeměpisáře. Tím, jak on učí, to je něco úžasného. On opravdu těm žákům předává něco jiného a takovým tím stylem, že je to hodně baví. Takže to bych chtěl určitě jednou dělat. Takže pro své budoucí studium volíš co? Že pro své budoucí studium volím geografii. Chtěl bych se stát starostou našeho města a jednou být třeba zvolen do poslanecké sněmovny. A prosadit tak dobře fungující stát. Pro lepší život všech volím geografii. No, já mám ráda cestování. Nejradši bych to cestování spojila s mým zaměstnáním, takže já si volím svoji cestu geografii. Nechci se při studiu prudit, proto budu studovat geografii. Chci studovat vědu o naší zemi tak, aby mě studium bavilo, proto volím geografii. Já pro svou budoucnost volím geografii. Volím zodpovědně. Volím tak, abych se jednou měla dobře. Volím geografii. Víme, kam jdeme. Volím geografii. Budu volit geografii.